Kulíšku, co to tady máš? No to je tvoje. To je tvůj unboxing, pojď si to otevřít. Prdělo. OK. Ještě aby panička mohla zase běhat. No, teď to ani pořádně nevyzkoušíme, Kulí. Přišel nám balíček od Mužgou. My jsme tam totiž byli na zkoušce. Dneska zamoletka. Táhni s Mužgou. Ale moc táhne se mnou. No, táhne. No toho moc neutáhne, víš? Ale snaží se. Je šikovnej. Podívej, Kulíšku, takovýhle krásný postroj ti přišel. Podívej. Pojď, vyzkoušíme to. My jsme si totiž ten postroj nemohli odvízt z prodejny, protože ho museli upravit na míru. Pojď sem. On mu byl totiž tady v kohoutku přes ten krk hrozně velký. Počkej, ty máš ten obojek. Tak. Ježiš, on je tak maličkatej. Oni nám totiž jako nemohli vybrat vůbec postroj. Takže mu ho zmenšovali tady u krku. O centiák dokonce, jo. Ty budeš krásnej pes. Ještě jedna cedulka, hele. Šup. Je to. Je krásný. Ta modrá ti sluší, Kuli. No, ještě to trošku utáhneme tady a bude to dobrý. Tak až budu moc běhat, Kulíšku, tak se mnou půjdeš na můj první výběh. Já až se mě dá ta noha trošku dokupy, protože bolí lejtko, bolí tady kolem kotníku, bolí tady kolem té kosti a ploska trošku. Takže to je prostě přetížený ten lítkový sval s těma úponama. No, bodej by nebyl, že jo. Když je panička prdlá, víš, Kulí? Musí si furt dokazovat, že na to má. No, ale byl ten půlmaraton pod ty 2 hodiny, zvládla jsem to, no. Sice teďka týden nebudu chodit kludně, ale dobrý. Zvládla si to, že? Tak se rozluč. Řekni pac a pusu. Pac.